tak jedem. Takže chytnu si tady tuhletu větvičku. Takhle si ji vyšmykám. Takže když si ji takové velké rostlině, tak vidím, že bude minimálně na 3 navázány. Někdy je dostat problém s těma malýma nožkama stihnout. Sledujete tu precizní práci, rychlou a precizní práci zahradnickýma nožkama. Ještě jsou tady potom takové uchytky černé, které se taky musí odstranit. Všimejte si radši ty rostliny a ne toho, jak se u toho tváří. Tak, vyhodíme bambus. Uděláme druhou část. Tak, a za tohleto je prosím 15 cm. A trvalo to minutu 20. Jo, a pak si ještě udělá toto, takhle se to zatočí. Stráží papírkem, taky tady na tuhle stranu. A tenhle ten vršek tady na tu středovou. A vypadá to prostě nějak.